Vítám vás u 108. dílu Let's Play série na hru Farming Simulator 2013 a doufám, že si video užijete. Rád bych, aby bylo sluníčko, už to nebaví, bude takhle ta tma. Tak jo, tady to zaparkujeme někam. A tady se nám orá to pole. Ale já tam asi zapřáhnu asi už i ten kultivátor, už tam je celkem pěkný kus zoranej. Tak, fajn. Tady. A zapřáhneme ho tam. Tak se vyjde brzo slunko. Doufejme. Tak. Je tak nějak v polovině pole přibližně už s tou orbou. A díky bohu už tady nejezdí ta doprava, protože jsem si ji vypnul, jak jsem v jednom díle říkal a jak jsem tam to i vlastně popisoval, jak to udělat, kdybyste měli podobné problémy jako já a už by vás to prostě nebavilo. Tak jo, a můžeš to rozjet. Fajn. Takže už se nám to tady kultivuje. No a teďkonc tady máme ty 4 pole vlastně zasázenou trávu, a takže čekáme, až ta tráva tam doroste, a ještě teda nedoroste, ještě musíme počkat. Tak. Tady to pole už máme připravené také k sázení, ale chci tam zasázet nejspíše pšenici, ovšem, jo, pšenice, to bude nejlepší pšenice, ovšem nechtěl jsem tam nic sázet, protože si to teď zrychluju ten čas, aby začalo svítit sluníčko, doufám, protože je tady strašná tma, tak brzo snad vyjde nějaké to sluníčko. Už ta obloha, jo, takový strašidelný. Já vidět před barák a vidět tady to na obloze, tak teda nevím, co bych dělal. Nevím, je to přijde prostě takový děsivý. No, nevadí. Třeba to sem zaparkuju. A teďkonc bych nejradši tam potom zapřáhnul už sázení prostě té pšenice nebo tak. Ovšem, musíme počkat, až vyjde slunko, jak jsem si to teď zrychlil. Tak to jenom třeba připravíme. Tak jo, tady máme sící stroj, takže ho rovnou zhákneme. Tak jo. A dáme tam tu pšenici. Rozložíme to a začneme sázet třeba odsud. Tak, kde je to slunko? Už ty sluníčko. Mělo by snad vyjít každou chvilku. Pořád je tma, jako by byla noc. Takže to nechám tady. A druhý secí stroj máme a tady. Jo, a za něj zapřáhlý teda traktor, tak super. Ježíš, 8 litrů, dobře, takže odhákneme. A zhákneme za něj třeba tohle sto. A už konečně musíme jet, tamhle sen traktor vlastně natankovat, už tam má hrozně málo teda paliva. Tak a koukám, že už teda se to nějak vyjasňuje, už se to teda rozsvěcuje tady všechno. Tak je tady vybereme pšenici. Paráda, už nám to tady zase svítí. Tak nějak, tak počkáme třeba do těch 6. A teď to zase zpomalíme. Tak teď konc někdy. A je to. Tak, aby teda samozřejmě nám to jako dobu bude ještě trvat, než budeme zrychlovat čas kvůli zrání, takže že to necháme. A tady teda začneme na tom jistom našem prodlouženém, nově prodlouženém poli, začneme konečně něco sázet. A tady taky začneme sázet pšenici. Paráda, tady to pole se nám zatím připravuje. Tam se nám to orá, tady kultivuje. A teďkonc co? Teď jediné co dělat. Jo, co ta tráva? A pořád nevyrostla. Pořád ne, dobře. Takže s trávou nic, takže jedině tam dělat mix potravy zase pro krávy, ale to zase střihnu, protože to zase by pro vás mohlo být docela nuda se na to dívat. A mimo to máme 126 000. Podívám se jenom na kravičky, na statistiky.
25 tisíc litrů, to je dobrý docela. A mix potravy teda už necelý 2000, takže vidíte, že to mizí docela rychle, ale chtěl jsem se podívat na cenu tadyto pole, to je 39, ale už jsem se snad jednou díval. Jednou jsem se už díval, ale už se tu cenu nepamatuju, myslím, že to bylo nějak 220 tisíc, tak tam jenom sjedeme a potom si to asi někdy koupíme. Každopádně, na co si teď vydělávat? Já bych si teď vydělával na co no? Asi na tu 39. Možná. No, asi na tu 39. Já bych chtěl totiž poměřit úrodu vlastně pšenice, ječmene, řepky a brambor a cukrový řepy a kukuřice. A už jsem zjistil, že vlastně pšenice, ječmen a kukuřice, to je stejné množství úrody po každé. Řepka je jednoukrát menší úroda než u těch ostatních a u brambor a cukrový řepy zatím nevím. Ovšem, abych to mohl dobře poměřit, tak bych to potřeboval pěstovat za stejných podmínek na stejných polích, což znamená na 40 a 41, což bude pořádná sklizeň teda. Tak uvidíme, ale tady to pole třeba tak nějak potom využijeme, ale nevím teda moc k čemu, no. To je pořádný pole. O tohle poli jsem přemýšlel i jako, že bych tady zasadil trávu a pro krávy bych tady pěstoval vlastně, nebo vyráběl tu seno, ale je to dost velký pole, no, tak já nevím, jestli to není škoda zrovna tohle. 270, no vydá. Tak to si ještě jakou počkáme, 270 tisíc. No, ale nakonec jsem teda skoupil 31, 32, 33 a 34 a tam teda děláme pro ty krávy to seno teda, tu trávu tam se zasadil. Ještě nevyrostla úplně, takže musíme ještě počkat. Tak, fajn. A teďko teda zajedu zpátky s tím traktorem, když jsme sem jeli se podívat na to pole teda. Tady 40 se nám zatím sází. Jo, zatím se nám sází pšenice. A 41 taky. Pole číslo 42. Asi to bylo už v předchozím díle, ale nevím, ale říkal jsem, že jsem to vlastně prodloužil, jelikož na 42 jsme dělali normálně trávu a seno pro krávy, ovšem čím více krav máme, tím je asi lepší toho sena více a proto jsem skoupil ty 4 pole, 31 až 34 a tam budeme dělat teda to seno a 41 jsme prodloužili tak nějak do poloviny té 42, takže máme delší pole a můžeme tam zase něco dělat. A víš, že jsem si chtěl koupit cisternu na hnojení pole, tak asi to bude příští věc, kterou koupíme, pak koupíme pole a potom teda budeme kupovat nějakou tu techniku na pěstování a sklízení brambor nebo cukrový řepy. A tady se nám to teda zatím sází. Podíváme se teda, jak to tady vede, jak se to vede. Vidíte, jak je to prodloužený do zádu něco. Tak jo. Máme to prodloužené. A pole se nám zatím připravuje, takže sázení ještě zatím asi ne, co? No i když ono stejnak, no asi už zapřáneme i sázení, protože ten secí stroj je samozřejmě o dost užší než, je prostě užší než kultivátor, takže by to kultivaci dohánět nemělo. Tak jo, a tady ty menší pole, já to asi ani kupovat nebudu, jako k čemu. Prostě malinký pole kvůli té siláži a tohle, tady to pole je dobrý, to je velké, ale tam jestli je malinký, to ne. Nevím, no, jako se asi kupovat nebudu kvůli tomuhle. Takže zatím nic. Tak jo. A začneme teda sázet už tu kukuřici zase na příští teda tu sklizeň. Tak, fajn, a můžeš to rozjet. Teda a já půjdu
Jenom se to ještě podíváme. Tady. Zatím v pohodě. A já půjdu asi dělat mix toho krmiva pro ty krávy. A tady ještě asi dosypu, co tam půjde. Té slámy, tak. Co se tam nasype. No nic moc teda samozřejmě. A budeme muset možná někdy koupit druhý tady ten sběrný vůz, protože tady ten se stává, že je prostě pořád plný slámy a ta sláma nemizí tak rychle jako krmivo. Takže jestli bude v těch statistikách ta tráva nebo to seno prostě už málo, tak potom pokud tady nebude volný ten sběrný vůz, tak si budeme muset koupit novej. Tak jo. Hnůj a tekutý hnůj tady je spousty. Takže teď se vrhneme teda na to mix té potravy nebo na to mixování. Dáme tam jeden balík sena, jeden balík slámy a zbytek siláže. Ovšem nemůžeme pak potom pokračovat, až nám tady dojde seno, jelikož tady máme 6 balíků. Takže tady máme jeden, ten tam kopneme. Tak jo. Nějak by se tam mohl vejít. Tak paráda, je to tam. A teď konc jeden balík slámy. To bude zase něco, tady to máme v tom komínku, ale ten se zřídí za chvilku. Tak, krásně se nám už to zřicuje, takže už je to dole, no jasný. To se dalo čekat, takže se to tady bude nějakou dobu válet, než to spotřebujeme. Tak, fajn. Jeden balíček slámy teda. Slámy, a jsem trošku mimo, koukám. Tak, jo, je to tam. A teďkon si zbytek doplníme teda siláží. Tak, jo. A naplníme to úplně už, co tam půjde. Tak, fajn, je to tam teda. Máme zase další mix, 12 000 litrů teda. A oni tam mají necelý 2000, pokud vím. Jo, necelý 2000, takže jim to zase přidáme. Ovšem, nebude toho tolik, protože nemáme dost toho sena zatím, těch balíků. Tak, paráda, paráda. Tak, tady to máte. Tak. 12 000, čím se zvedne ta produktivita na 100, už tam teda stovka je. Už jsme tam měli nějaký ten mix. Tak, a teďko všechno znova samozřejmě. Ještě asi 4x nebo 5x, nebo kolik je tam těch... 4 balíky tam jsou, ne? To přišlo to 4, takže ne 6, já jsem říkal 6. Dobře, takže jsou to 4. Takže opět jdeme na to, dáme teda jeden balík slámy a jeden balík sena. No. Tak, potřebujeme to nabodnout nějak. Někde. Paráda, třeba takhle, tady. Tak. Pro někoho to je nepříjemný, prostě takhle to pořád tady dělá. Je to pravda, že je to prostě taková piplačka s tím. Tak. To taky nabodneme. Ale aspoň to tam tak nějak drží. Jakž takž. Tak, fajn. Šup tam s tím a teďko co ještě siláš. A máme zase další várku a pak už jenom 3x. Tak, jo. Popneme to tam. Tak. Super. A jedeme to tam zase vyklopit. Teda. A to budeme dělat ještě teda 3x, takže to nějakou dobu ještě potrvá. I když ne zase tak dlouho, pravda, ale přeci jen až později třeba, tady budeme mít těch balíků 30, tak 30x tady to dělat, to bude asi celkem dobrá pro vás, tak to potom střihnu.
Tak, paráda, paráda, tak to tady všechno máte, v tom korytě máte už teda žrádla, teda strašnou spoustu. To je hrozný. By se propadlo do země, podle mě, tenhle žlap, protože, podívejte, je tam siláš, je tam seno, a tady je ten mix, a to máme nějaký přibližně 270 tun tam je, to je šílený. Jsem jen chtěl zkusit, tady to nejde, že jo, balíky. Ne, balíky nejdou. Tak, dobrý no, samozřejmě, jenom jsem to chtěl zkusit. Tak, dobře, takže to musíme bohužel nakládat pořád nějakým bagříkem. Tak, fajn. Pravdou je, že když se stáhnete mod na tvorbu vlastně, na tvorbu kopek, že si tam můžete na to, no takové hromady, na tvorbu hromad a tam si sypete seno a slámu. Normálně ze sběrného vozu. Tak co je, spadně tam kámo. Ne? Dozadu, dozadu. Tak dobrý. No a tvoříte si hromady slámy a sena a potom to můžete vlastně nabírat, jako tady nabírám siláž, tak můžete nabírat to seno a slámu rovnou z té hromady, čímž se vyhnete právě tady tomu té práci s tímhle bagříkem nebo s nějakým jiným, který si koupíte samozřejmě. Wow. Tak jo. No. A pak to pro vás bude rychlejc o něco. Ale já tady chci hrát tak tu hru takovou, jaká je. Víceméně, i když pravda. Z mapy jsem si odstranil asi 4 stromy, ale tak to není zase tak tak hrozný, jelikož tam překáželi těm zaměstnancům. Ale to bylo na začátku, tady už to není, to už stejně se nás netýká. Tak a máme tam teda zase tady další várku. A jedeme jim to tam vyklopit zase. Už jsem to asi popisoval dříve, ale tak nevadí, můžu to říct znova, jak tam. Tady z toho auta je prostě takové jiné, že tam máte ty indikátory a ty vlastně ukazují poměr všemožných surovin, jako sena, slámy a siláže. Takže podle toho vám to pomůže trefit ten správný poměr. Já jsem přišel teda na to, když jsem hrál tu hru úplně poprvé, ještě před tím let's playem, že stačí jeden balík slámy, jeden siláž, teda jeden balík slámy, jeden balík sena a zbytek siláž, což mi dává smysl, že už jo, tam je tak nějak stejně. Takže tam můžete dát vlastně tři, vejdou se tam vlastně tři balíky celkem, tři balíky. Což znamená, že kdybyste tam dali dva balíky sena a jeden slámy, tak už to budete mít plné, ale mix to nebude. Bude, ups, jdi pryč kámo, odpusti nás, ty zůstaň, co děláš, tady to se stává zrovna někdy, no jestli to prostě tak nějak takhle zbugne, nebo prostě je to taková chybka menší, ale tak nic hroznýho to zase není. Tak a já cítím, že se ten traktor, nebo ten bagřík, no je to traktor vlastně a má na sobě přidělaný tady ten, tady jsou zařízení. No a když něco lezu vepředu, jako teď ty balíky, tak se to dost navažuje vlastně dopředu. Takže leda bych nějaké protizávaží zapřáhnul ze zadu, ale tak není to tak hrozný, takže se to dá ještě vydržet. Tak a tady máme slámu. Tak paráda, paráda. Takže to tam kopneme a tady jste vlastně předposlední už konečně. Můžeme to tam vlastně takhle, kdyby to šlo nějak sesunout dovnitř, ale to nejde, tak nevadí. Tak. Tak tam spadni kámo. No tak spadni dolů. Dolů. Tak super, seš tam. A tečkonc. Už je tu siláž a pak tady máme ještě poslední balík sena, takže tím už to teda už budeme muset zase potom počkat, až nám vyroste tráva a udělat si zase další balíky sena. Tak, fajn, 43%, no,
na tady ten mix té potravy, ta siláž tady je prostě na hodně dlouho. Takže není třeba se tím nějak zaobírat, ale ty balíky jsou něco horší, ovšem když máte obří pole a sklidíte si tam strašně moc balíků, tak těch balíků taky neubývá zrovna moc rychle. Nebo ty balíky neubývají tolik rychle. Tak, tady to máte kravičky. A máte tam už teda skoro 50 tisíc. No jo. Tak, ještě jedna várka a potom si budete zase muset počkat. Vyjde na žranci, protože se mi tam vyjde maximálně asi tak 140 tisíc, nebo tak nějak. 140 tisíc. Nevím, kolik se tam vyšlo už ty siláže, ale celkem dost. Děkuji vám za zhlédnutí, doufám, že jste si video užili a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.